Ahoj, everybody. Hi. Ahoj, zdravíme všechny. I am here with a number of amazing friends. Jsem tady s našimi krásnými přáteli. And we just sense to make this kind of like, I call it like, bring you into our living room. A chtěli jsme vás všechny pozvat do něčeho, co dejme tomu, řekněme, že to je náš obývací pokoj. Because, you know, some of you know who we are and with Nový den and Vidím Novo Slovensku. Někteří nás znáte z hnutí Vidím Nové Slovensko nebo z hnutí Nového dne. And but I want to just take a moment, just each one of our friends, just introduce yourselves. My se teďka uděláme chvilku na to, aby jsme se i tak představili. Já se představím rovnou, já jsem Eva Bradnová a tenhle Zoom budu teď tlumočit pro Hennyho. Tak já skočím jako další, já jsem Andrea Haynes a jsem koordinátorkou hnutí Česko je Nový den. Já jsem Sabina Bocková a jsem koordinátorkou hnutia Vidím Nové Slovensko. Já jsem Zora Hornová a mám na starosti českou a slovenskou verzi Dreams Masterclass, o kterém bude řeč. A já jsem Robert Čarudý a jsem účastníkem kurzu Dreams Masterclass. Čo jsme teda viacej? So, well, thank you all for just, you know, watching this. First, you know, we received some... I'm Jeannie. I don't even think I said that. I'm sure you know who this. This is my prettier half. Tak jak vidíte, Jeannie se přihlásila taky o slovo, že říkala, že zapomněla na to se představit. Jeannie, manželka Hennyho, a Henny dodává, ano, je to moje hezčí polovička. And, you know... One of the things we're doing is called Dreams Masterclass. Jednou z věcí, kterou děláme, tak to je právě Dream Masterclass, škola výkladu snů. Something we started in Canada. Je to něco, co jsme začali dělat už v Kanadě. But there are so many people that are hungry to learn how to hear God in their dreams. Ale je tolik hladových lidí, kteří se chtějí naučit božímu jazyku a výkladu snů. And so we released it in February. A proto jsme tenhle kurz začali letošní únor. And some people signed up, but more people really wanted to sign up. Někteří lidé se přihlásili, ale dostávali jsme dotazy od mnoha dalších a dalších lidí, kteří se chtěli přidat taky. And we were doing another opening in the US and then we thought, hey, our friends in Europe want to come in. A my jsme tenhle kurz otvírali znovu v Americe a pak jsme si vzpomněli, počkejte, že máme spoustu lidí v Evropě, přátel v Evropě, kteří říkali, že mají zájem o ten kurz také. And so, you know, without thinking too much, we just translated the emails. Takže my jsme si to moc nepromysleli a prostě jsme jenom v rychlosti přeložili e-maily, které jsme měli pro Ameriku, tak jsme je přeložili pro Evropu. And there's a few people that really got upset. Ale zjistili jsme, že to skutečně naštvalo pár lidí. And first of all, I want to just apologize, you know, they were offended and, you know, our heart is not to bother anybody or offend anybody, so I'm sorry about that. Takže v první řadě se chci omluvit těm, které to naštvalo, protože nepřišli jsme, aby jsme někomu způsobili nepříjemnosti nebo aby jsme způsobili naštvání lidem, takže za to se skutečně omlouvám. But I think it's a good maybe moment to talk about some of the questions and objections and objections, criticism, offenses, accusations and big list. Ale myslím si, že je to dobrá i tak dobrá příležitost na to zmínit některé věci, odpovědět na některé otázky a vyjádřit se k některým obviněním, nedohodnutím se nebo kritikám. And first of all, I mean, you know, just it was really logistically there was a mix up. Some people expressed interest and we didn't know who's who in the lists and all that, so
you know, we're going to separate the two lists from between those who are interested in dreams and those who are not, so that we don't bother anybody. Mm-hmm. A především teda došlo na naší straně, do naší straně k lehkému, nebo já nevím, jestli to mám nazvat záměnou, nebo ne úplně, že jsme si úplně nepromysleli, že vlastně máme spojené seznamy lidí, kteří mají zájem o informace, co se týká čistě jenom našich hnutí, a další lidé, kteří chtějí informace i o tom kurzu snů. A takže to jsme si nepromysleli a nerozdělili jsme tyhle ty dva seznamy lidí, takže vlastně všechny informace šly všude. A za to se teda omlouváme. Yeah, we really honor that everybody's time is precious and your inbox doesn't need to be flooded with stuff you don't want. I think a my si vážíme samozřejmě času všech lidí a také si uvědomujeme, kolik e-mailů třeba chodí do jedné e-mailové schránky a nechceme vám ji přeplňovat. And also, we both wanted to just say that we're sorry that we didn't take the time to tailor our communication to you as a Czech and Slovak people. A jednu z věcí také, za kterou se vám chceme omluvit, protože víme, že je důležitá, a to je, že jsme vám ty e-maily a to pozvání neušili na míru jako Čechům a Slovákům. Because you guys are our friends. Protože vy jste naši přátelé. And family, a lot of you really feel like family. A mnoho z vás jste nám i rodinou, skutečně se mezi vámi cítíme doma. But what we had written for America was really tailored for people who don't necessarily know us. Ale to, co jsme napsali pro Američany, tak je i adresované spoustu lidem, kteří nás ani neznají. And it was really tailored for the American mindset, which is completely different from Canadian or Egyptian or European. A pravdou je to, že jsme to speciálně ušili na míru pro americký trh, který je, to, ta mentalita Američanů je rozhodně jiná než kanadská, nebo egyptská, nebo vaše česká, slovenská v Evropě. And for those of you who are put off, we completely get it. Completely, because Hanny grew up in this traditional Coptic Orthodox environment where you don't self-promote, you don't even put your picture on the book you wrote. A pro ty z vás, kteří jste byli buď to naštvaní, nebo vás to vyloženě odradilo, tak vás absolutně chápeme, protože víme přesně, jak se asi cítíte, nebo co vám proběhlo hlavou, protože jenom vezmu třeba příklad Hennyho, který vyrostl v Egyptě, kde ta kultura je taková, že se ani sám člověk se nemůže vychloubat, ani se nemůže pochlubit nějakým úspěchem. Například, když napíše autor knihu, tak tam ani nepublikuje svůj vlastní obrázek. Neuvede ho na nikde. V té knize není ani obrázek autora. And I grew up as a Canadian who's very biased against American. So we get it. Já jsem vyrostla v Kanadě a jako Kanaďanka jsem rozhodně vyrostla v prostředí, který je protiamerický, proti těm jejich přehnaným věcem. Anyway, I just sorry about that. So let's talk about, you know, again, this was not to be pushy or anything, but I think, you know, God works out for good everything, you know, that happens. You know, even mistakes. So let's use such, you know, what could be a very negative situation to talk about, you know, what's going on in the hearts of people. Mm-hmm. Takže se moc omlouváme, jestli vás to někoho odradilo, ale pojďme se podívat na tu situaci tak, že Bůh skutečně obrací všechny věci na dobrý. A pojďme si teďka popovídat o tom, co se ve skutečnosti děje, a pojďme to využít, tuhle situaci, aby jsme požehnali, aby jsme zjistili, jak na tom jsme v našich srdcích. Our heart is to simply be a blessing to people, and it's amazing how the enemy misconstrues communication and causes misunderstandings and offense and so on. Protože to, jak se chce vyjádřit naše srdce, nebo to, co my máme na srdci, je vás požehnat, být vám požehnáním. A je absolutně neuvěřitelné, co dokáže nepřítel udělat s komunikací, jak ji překroutí, nebo jak ji nastaví tak, aby člověk slyšel věci úplně jinak. A
jenom proto, aby přerušil ten proud požehnání, aby se k nám nedostalo. Já bych se chtěla možná na to nadviazať. A trošku jsme se rozprávali o tom, že komu byla tato ponuka poslaná. A vím, že mnohí jste se zapísali do výzvy pokoja, kterou jsme robili, alebo do jiných iniciativ, alebo jste se zapísali len na list Vidím nové Slovensko. Ale pro mě to bylo, keď nás vedie Boh, tak potrebujeme ho počuť do tých špecifických situácií, ktoré prežívame, ktoré zažívame. A pre mňa vlastne tento kurz Dreams Masterclass bol perfektný prostriedok, ako by sme sa v tom mohli posunúť ďalej. Takže lebo jednoducho neviem si predstaviť, ako môžeme nasledovať Boha bez toho, aby sme ho konkrétne nepočuli a nevideli, čo robí. Ako pán Ježiš hovoril, že vlastne ja hovorím len to, čo počujem, hovorím mojho otca, robím len to, čo vidím mojho otca. Takže pre mňa tento kurz je presne o tom a ja mám s tým takú skúsenosť, že úplne vám vyladí počutie a pomôže vám aj počuť, naozaj aj rozoznať Boží hlas. Takže preto sme naozaj z celého srdca chceli ponúknuť tento kurz vám, aby aj vlastne pre vás osobne, pre váš život ste sa v tom mohli zlepšiť, že naozaj počuť Boha, prijímať od Neho veci a takisto to potrebujeme spolu ako Božia rodina. Takže on to som chcela pridať ešte na margo od toho, že komu vlastne bola táto ponuka posielaná. Otázka. Niekto sa ptal, proč chceme peníze za křesťanský obsah, za křesťanské věci. Není v Biblii psáno, že zadarmo jste přijali, zadarmo dávejte dál. Já bych chtěla říct z vlastní zkušenosti, že jsem hodně často o tom přemýšlela, protože mě dost často lidi po mně chtěli, když já jsem se živila jako překladatel a tlumočník, dost často lidi po mně chtěli, abych ještě ve volném čase dál překládala, tlumočila a v podstatě, nebo učila jako anglicky zadarmo a tak dále, což sice není jako, nemusí být křesťanský obsah, ale i v tomhle tom, i potom člověk vlastně se nemůže posouvat dál, ale já nějak opravdu růst v tom, co dělá. Já věřím, že Boha nejvíc oslavíme tím, že budeme dělat to, k čemu on nás stvořil a k čemu on nás povolal. A právě když vlastně člověk může do toho vstoupit, jako například já jsem teď uvolněná pro to, že jsem placená z tohle kurzu, můžu dělat titulky, překládat, starat se o skupinu na Facebooku a učit vlastně dál to, co já jsem se naučila. A ještě navíc já sama jsem to nepřijala zadarmo částečně, ale něco musela jsem sama investovat do těch věcí, abych se je naučila. Takže tam je ten princip vlastně zasevání a sklízení nebo investice a tak dále. A o tom něco říkal taky hezkýho Robert. Možná, že by si mohl Roberte říct, co jsi říkal o těch kurzech, to bylo zajímavé. Ano, tak já jsem vlastně spomínal, že já jsem se chtěl na tento kurz přihlásit už dávnějšie a nějakým způsobem ma vnútorne najprv odradila tá suma, že treba za to platiť, ale potom som si vlastne uvedomil, že veď toľko veľa snívam a nerozumiem tým snom a veľakrát som bol z toho frustrovaný, že teda neviem, čo ku mne pán chce hovoriť a veľakrát to boli naozaj sny, veľmi silné od pána, niekedy to boli sny, ktoré nejakým spôsobom boli významné pre môj život a tak jednoducho som sa pýtal Ducha Svätého, či toto je niečo, čo je pre mňa, tento kurz. Čiže je to niečo, kde on mi otvára dvere, aby som naozaj lepšie porozumel komunikácii a spôsobom, ktorým ku mne hovorí pán. A tak sme sa jednoducho s mojou manželkou som sa poradil, čo si o tom myslela aj ona. A sme sa tam tom zjednotili, že áno, že toto je niečo, čo je pre mňa a že to môžem platiť každý mesiac. A vyslovene som mi dal toto svedectvo, že to, čo pán mi otvoril dvere do toho, čo pán mi povedal áno, že on to aj zaplatil a že on jednoducho stále poskytol nejakým spôsobom financie, aby som mohol ten kurz platiť. A moja skúsenosť je taká, že hlavne v kresťanských veciach, keď niečo je platené, tak pravdepodobne je to aj veľmi kvalitné. A kvalitné ceny sú zadarmo,
do kvalitných vecí niekto musel investovať veľa svojho času, veľa svojich skúseností, ktoré naberal veľa, veľa rokov, ten človek, ktorý vyučuje. A mnohé iné kurzy, ktoré sú platené kresťanské kurzy, či už cez, možno spomeniem, že som sa zúčastnil aj iných kurzov, boli vlastne v podstate drahšie v porovnaní s tým, keď si vezmeme to, že tento kurz Dream Masterclass pretrvá celý rok a že človek má k dispozícii live facebookovú skupinu, kde dostáva live feedback, je tam priama interakcia s ľuďmi, nie sú to len nejaké iba videá, ktoré si človek iba púšťa sám vo svojej izbe. Takže z tohto pohľadu pre mňa osobne tento kurz naozaj je veľmi ako keby hodnotný na to, že stojí iba 50, neviem koľko eur mesačne pre Slovákov a Čechov. Čiže pre mňa to je veľmi niečo, čo má veľkú hodnotu. A odkedy som sa na ten kurz prihlásil, tak vidím, že veci sa posúvali v mojom živote ďalej v oblasti výkladu snov. A to je jedna z vecí, ktorú mi aj prorokovali nejakí ľudia mimo kurzu z môjho spoločenstva, že pán mi bude dávať prorocké sny a že mi bude dávať výklady snov. A ja som sa veľmi dlho modlil, že páne, prosím si prorocké sny a prosím si výklady snov. Ja som mal častokrát nočné mory a také útoky v snoch, asi zhruba rok alebo dva. A som sa modlil, prosím si prorocké sny, prosím si výklady snov. Hľadal som v tom pánovú cestu a do toho prišiel tento kurz. A to bola pre mňa ako keby odpoveď od mojej modlitby a zároveň aj naplnenie toho proroctva, že pán mi bude dávať prorocké sny a výklady snov. A to sa práve aj teraz deje v mojom živote. A to je jedna z vecí, na ktorých mi záleží, že keď pán ku mne hovorí, že nasmerujem svoje srdce tým smerom, ako ukazuje pán, a častokrát aj svoj čas, aj financie. Niekto raz povedal, že tam, kde je tvoj čas a tvoje peniaze, tam je aj tvoje srdce. Takže vlastne pre mňa to stojí za to investovať hoci aj peniaze do týchto vecí, lebo viem, že ten spätný výnos z investície je oveľa, oveľa väčší. Až taký väčší, že ma dosiahne moju večnosť. A to, že na to nie som sám, ale že keď pán do niečoho naozaj volá, takže on už dopredu premyslel aj finančnú stratégiu, z čoho to bude hradené. Takže toto je také moje svedectvo. A chcem povzbudiť aj Čechov a Slovákov, aby tak vystúpili z tejto mentality, že všetko je zadarmo. Lebo už nie sme v komunizme, kedy všetko bolo zadarmo. Ale jednoducho kvalitné veci niečo stoja. A ani pánové spasenie nebolo zadarmo. Jeho to stalo všetko. To, aby my sme mohli byť zachránení a spasení. Takže to je taký ten mýtus, že všetko zadarmo v ženských kruhoch. Ja som rada, že si toto povedal. Ja by som sa chcela pridať, že ja mám za sebou niekoľko rokov organizovania rôznych kresťanských podujatí a projektov. A raz sme na jednom podujatí predávali Biblie. A prišiel jeden človek a pýtal sa, že prečo kupčíme s Božím slovom. A pre mňa to bolo, áno, my sme to dostali zadarmo, ale presne Pána Ježiša. A proste tie veci naozaj majú svoju hodnotu, niečo stoja. A to už nehovorím o praktických veciach, že niekto tú knihu musel dať dohromady, vydať, predať, rozdistribuovať a tak ďalej. Že už sú tam aj nejaké reálne náklady. A naozaj si myslím, že niekedy hovoríme ten verš, že zadarmo ste dostali, že zadarmo dávajte, ale prečo si napríklad nevyberieme ten verš, že keď hovoril pán Ježiš bohatému mládencovi, že predaj všetko, čo máš a nasleduj ma. Takže ja si myslím, že v tom je také veľmi dôležité naozaj počuť, čo nám Boh hovorí, nasledovať ho a presne ako Robo spomínal, mňa tiež oslovil veľmi tento kurz a som vedela, že ak chcem raz Bohu, tak je to pre mňa investícia, ktorá sa mi mnohonásobne oplatí a som ešte v procese, ale naozaj, že má to veľký dosah na môj život a za toto posledné obdobie mne Boh nikdy nebol viac reálnejší ako teraz, takže som veľmi vďačná za tento kurz.
Já možná ještě mi leží na srdci krátce k tomu, proč platit za křesťanské věci, že si myslím, že prostě žijeme ve světě, kde fungují peníze a prostě to tak je a že jako se za věci platí, věci nepadají, výjimečně se stane, že padala mana z nebe, ale prostě je tu princip, který funguje, že prostě nějak to tady takhle je a já jenom jsem chtěla říct, že moc ráda požehnám křesťanovi, který mi prodá nějakou skvělou věc. Je to, čiňte dobře všem, nejvíce však těm, kteří jsou z rodiny víry, takže i nás k tomu chci povzbudit, že je to vlastně jako skvělý, že si můžeme navzájem žehnat a že tím pak uvolníme toho, kdo má v něčem obdarování k tomu, aby se tomu mohl věnovat naplno, nebo prostě to dělat, trávit tím víc času, než když je nucen to dělat ve volném čase a do toho musí vydělávat něčím jiným. Takže si myslím, že i proto je to prostě placené, protože je to skvělé někomu požehnat. Navyše ešte, ak mám teda pravdu, tak vlastne tá cena ani nepokrýva všetky náklady spojené s týmto kurzom. Takže naozaj aj tá príprava a realizácia toho kurzu naozaj stojí niečo a žijeme proste tu v praktickom svete, kde peniaze treba a za chlieb každý si potrebuje niečo kúpiť. Takže je to tak. Yeah, I want to simply to add, you know, I think Robert earlier was sharing with us he was just hungry for God. Ano, rád bych přidal, jak Robert, myslím, že na začátku to zmínil, jak moc byl hladový po Bohu. And so he simply asked the Holy Spirit, he asked God, you know, should I sign up for this course? A tak položil Bohu jednoduchou otázku. Říkal, Duchu Svatý, řekni mi, mám se zapsat do tohohle kurzu nebo ne? And you know, prayed with his family and the Lord said, yeah, you need this course, you should sign up. Modlil se společně se svojí rodinou a potom Bůh mu odpověděl a říkal, ano, potřebuješ se zapsat do tohohle kurzu. And guess what? God began to provide for him to afford the course. A dal, hádejte co, Bůh uvolnil svoje zaopatření pro to, aby měl bez čeho zaplatit ten kurz. And that's how it should be. Father, do you want us to do this course or this project or this initiative? And if the Father, the Holy Spirit or God tells us to do something, he will provide for it, you know, like I always said, if he orders the pizza, he'll pay for it. Yeah, if it's his will, it's his bill. A přesně takhle by to mělo být, že pokud něco děláme, tak pojďme se nejdřív zeptat, oče, je to něco, co by si chtěl, je tenhle ten projekt, mám ho začít, nebo tenhle kurz, nebo cokoliv děláme, zeptat se, oče, je to něco, co ty si připravil, a pokud ano, tak do toho jít, protože on je ten, kdo něco připravil a on to taky zaplatí. Já rád říkám, že pokud si Bůh objedná pizzu, tak si pizzu zaplatí. A Jeannie říká, ano, jestli je to jeho objednávka, tak jeho je i účet. If he orders the halušky, he will pay for it. pokud objednává halušky, tak za ně zaplatí. Or the brambury. Nebo brambury. And you know, and without like going into like the budget and accounting and all that, you know, we really try to make it as cheap as possible. Yeah. A aniž bychom vám vyjmenovávali přesnou rozvahu, co stojí, tak prostě jednoduše jsme pro vás chtěli ten kurz udělat tak levný, jak je to jenom možné. And again, there are expenses that we have to pay. A je to tak, máme výdaje, které jsou potřeba zaplatit. And you're not talking our family expenses, you're talking no, the expenses talking of just running the business, just making this technology available. And, yeah. You know. A nemluvíme tady o účtech, které jsou potřeba zaplatit v naší rodině, jako rodinné finance. O nich vůbec nemluvíme. My mluvíme tady čistě jenom o tom projektu, o té technické stránce DMC a o účtech, které jsou spojené přímo čistě jenom s tím kurzem. And there are people that are working full time to serve, you know, the people and they need to eat and pay the rent. V tom kurzu jsou zapojení lidé, kteří slouží, aby ostatní byli požehnaní. A tihle lidé potřebují jíst, potřebují si koupit jídlo, takže je platíme, aby mohli dělat tu práci, která žehnává, a aby mohli u toho i žít. And you know, simply, you know, someone said to me, in Czech Republic and Slovakia, you have free education. Nedávno mi někdo řekl, víš, Hene, my v Čechách máme studium, máme vzdělání zdarma.
And according to the principle which you're wrongly misinterpreting, the commandment of the Lord, freely you receive, freely you give. Therefore, you should work for free for the rest of your life because your education for free. A na základě nebo tohodle toho, vlastně tenhle fakt ve vaší zemi, tak na základě toho nesprávného pochopení verše zadarmo jste vzali a zadarmo teda máte dát, tak byste měli v tom případě už do smrti pracovat zdarma, protože jste dostali zdarma vyučení, zdarma vzdělání, které vás teďka umožní, vám umožňuje pracovat. I think what part of, if we really want to understand God's heart when it comes to finances, pokud chceme skutečně pochopit Boží srdce ohledně financí, managing an organization, tak nebo organizování organizace, řízení nějakého podniku, it says you need to take the sum, you know, and that psalmist says, the sum of your word is truth, O Lord. Tak se k tomu musíme postavit tak, jako v žalmu čteme, že Hospodine, suma tvého slova, to znamená celé množství tvého slova v sobě má moudrost. Many Christians are misguided and confused because they take one scripture and they try to make a doctrine out of it. Ne moudrost, ale pravdu, že shrnutí tvého slova je pravdou. A mnoho křesťanů tohle ten princip nechápe a berou si ze slova z Božího slova vyzobávají jenom některé verše, kterým třeba rozumí nebo se jim líbí a z těch potom vytvoří nějakou doktrínu. Give you three other scriptures. Protože můžu vám dát třeba tři další verše. Do not muzzle the ox. Které například nezavazují ústa tomu volu nebo tomu zvířeti, které pracuje. And a worker is worthy of his wages. Nebo dělník je hoden své mzdy. And here's another one for you. A ještě jeden pro vás mám. Says, you know, those who labor among you in the things of God are worthy of double honor. Ti, kteří mezi vámi dělají duchovní práci, tak jsou hodně dvojité odměny. In that context, they need to get paid double salaries. V tomhle kontextu by vaši duchovní služebníci měli dostávat dvojnásobný výdělek, dvojnásobnou výplatu. Think about the pastors who have been serving, you know, you for, you know, years. That they should be blessed financially more than just anybody else because, you know, they are God's servants, not, you know, some other government employees. They are God's servants and therefore they are worthy of double honor. Jenom se zamyslete nad svými pastory, nad lidmi, kteří se o vás duchovně starají. Ti by měli být těmi, kteří obdrží dvojnásobnou výplatu, protože oni nejsou jenom státní zaměstnanci, oni jsou služebníci krále. A věnují vám svoji duchovní péči. A oni by ve skutečnosti měli být dvojnásobně požehnaní. Oni by měli získat ohodnocení, které je mnohem vyšší než světské zaměstnání. And just to tell you, look at many of God's instructions. Don't just take one sentence and make a doctrine. A nedívejte se jenom na jednu větu z Božího slova, ale podívejte se na instrukce, které jsou v průseku celou Biblí, celým písmem. Podívejte se na principy, které tam nacházíte v celé Bibli. And I just want to make a quick distinction here. Já bych ještě chtěla udělat nebo zdůraznit jeden rozdíl. It's been our pleasure and our privilege to serve in Czech and Slovakia and never have asked for any money and we never will. A to je, že pro nás je to výsada, pro nás je to privilegium. Okay, maybe he will. Že jsme u vás v Čechách i na Slovensku sloužili zdarma. Nepožádali jsme vás ani o korunu a ani vás žádat o žádné peníze nebudeme, říká Jeannie. Jeannie říká, no počkej, možná jo. Jeannie říká, tak možná Jeannie vás požádá, ale doteďka jsme vás rozhodně o nic nežádali. But our principle, we function by the same principle that Robert explained earlier. Ale to, co se snažíme vám teď říct, je ten princip, který Robert ve svém svědectví krásně vykreslil. Which is, Father, is it your will? And if it is, then we do it. A ten princip je, Otče, je tohle tvoje vůle? Pokud ano, tak to uděláme.
And it has been at great expense, but it has been our pleasure and our gift unto the Lord to do that. A nás to stálo hodně, ty výdaje skutečně jsou veliké, ale pro nás to byla radostí a my jsme je obětovali Pánu a obětovali jsme je s radostí. So the Dreams Masterclass is for those who want it. We're not asking for money from anybody. We're just saying if this is something that interests you, we want it to be available to you and we're giving it to you at the lowest possible price we can to just cover. It's not even covering our expenses actually. Takže ten kurz na výkladu snů, ten je jako nabídkou pro ty, kteří ho chtějí. A pro ty, kteří ho chtějí, tak ve skutečnosti vám nabízíme něco, co za cenu, která nepokryje ani ty náklady, které do toho investujeme, ale dáváme ho proto, aby vám byl k dispozici, abyste ho mohli mít. Ještě jednu otázku, kterou jsme vlastně dostali, ta se týkala toho, že když dostaneme od Ducha Svatého nějaký dar, že proč vlastně bychom se v tom mali nějakým způsobem učit, ale prostě v jednej spätnej väzbe sme sa čítali, že vlastne keď mi Boh niečo chce povedať, tak mi to povie tak, že to budem rozumieť. Ale z mojej skúsenosti, alebo to, čo vidím ja v mojom spoločenstve, že aj keď máme nejaký dar, tak vieme v ňom rásť, vieme sa v ňom učiť. Aj u mňa to bolo veľakrát, že keď som mala nejaký obraz, videnie, alebo niečo, čo som od Pána prijala a zdieľala som to s inými, tak som si niekedy bola jedna, že toto som si ani nevšimla, že vlastne toto mi Boh chcel cez to povedať. Ako keby som tak, áno, mala nejaké také principiálne pochopenie, že o čo ide, ale niekedy v tom bolo toľko detailov, toľko vecí, ktoré ako keby som viac pochopila, o čom je Božie srdce, toľko lásky, toľko prijatia alebo usmernení ďalších. Takže keď aj niečo dostaneme, tak môžeme v tom ďalej rásť a rozvíjať sa. Takže preto je veľmi dôležité. Preto vlastne máme aj učiteľov medzi nami v rodine, že jednoducho máme obdarovania, ale ideme v tom ďalej a hlbšie. Ak by som mohol ja niečo povedať k tomu bodu, že vlastne prečo je dôležité, aby nás niekto učil, tak Božie slovo hovorí o takom princípe z Matúša, že kto príjme proroka v mene proroka, dostane odmenu proroka. A to je vlastne princíp toho, že je nejaký prorok alebo nejaký človek, učiteľ, prorok, ktorý funguje v nejakej úrovni zjavení a v intimite s Bohom. A som sa naučil na vlastnej skúsenosti to, že keď ja toho človeka príjmam s úctou a s takou ako keby vnútornou pokorou, že zrazu ako keby ja sa dokážem napojiť cez Ducha Svätého na tú úroveň zjavení, v ktorej chodí ten prorocký človek. A že ako keby zrazu aj ja cez to môžem čerpať a rásť v tých veciach, ktoré mi Pán chce zjaviť. Takisto aj Pán Ježiš, keď vyučoval, tak hovoril to, že vlastne kto má oči, nech vidí, alebo kto má uši, nech počuje. A začal hovoriť podobenstva. To povedal pre tých, ktorí naozaj boli hladní po Pánovi a ktorí pokorne prijali Pána Ježiša ako spasiteľa, lebo oni mali tie uši, aby počuli to posolstvo cez to podobenstvo, ktorému iní ľudia nerozumeli. Takže tak chcem pozvúdiť aj ostatných, že jednoducho, keď vás to tak ťahá, keď vás Duch Svätý ťahá tým smerom, že áno, že toto je človek, od ktorého teraz ideš prijať, takže jednoducho tak pripraviť svoje srdce, svoju nádobu, aby si sa tak mohol napojiť na ten level toho zjavenia, v ktorom ten človek chodí, alebo tej intimity. A je to vlastne zároveň princíp úcty medzi nami v Božom kráľovstve. Ako Božie slovo hovorí, že niektorí budú prví, niektorí budú poslední. Ale nie všetci sú prví a nie všetci sú poslední. A my môžeme príjmať od tých, ktorí sú niekde ďalej, aj cez tú úctu. Ja, jestli sa môžu přidat, tak mne sa vybavuje taková moje, ja bych tomu řekla teď lež, že to byla, které jsem uvěřila, když jsem se stala křesťankou, to bylo asi v mých 14 letech. A já jsem nějak si jakoby myslela, že když člověk uvěří, nebo tak mi to bylo přidané, tak najednou, jak je ten verš, že staré pominulo, hle je nové, vše je nové. Jakoby, že lusknutím prstu prostě všechno se mi vyřešilo. Jo? Jakobych najednou všemu měla rozumět, mám recept napravdu, už vlastně všechno od té chvíle vím. A trošku si říkám, jestli to není taková past, že jako najednou se přestaneme učit, nebo přestaneme prostě dychtit
povíc. Jo, že je to taková věc, kterou jsme špatně pochopili. Samozřejmě, že máme nového ducha, máme nový život, ale myslím si, že v těch dalších věcech prostě se můžeme rozvíjet a učit. A že i proto ty kurzy jsou skvělé. Tak to jenom jsem chtěla říct za sebe, že jsem tohle fakt si musela uvědomit a i u sebe pojmenovat, že nemám recept na pravdu jenom proto, že jsem křesťan a že jenom proto, že jsem uvěřila, tak mám najednou všechno v klidně a už nemusím nic dalšího dělat. Ještě bych takovou jednu věc doplnil z vlastní zkušenosti, že aj při těchto daroch a při výkladě snů, při rozlišování, při prorockých daroch, daroch Ducha Svatého, tak je to všetko o tom tréninku, že aj keď sme pridali Ducha Svätého, máme k dispozícii tie jeho dary, tak my rastieme cez to, že sa v nich trénujeme. Aj keď máš Ducha Svätého, ty môžeš toľko veľa vecí nepochopiť, ty môžeš toľko veľa vecí zle vyložiť, alebo urobiť nejaký prešľap. A dôležité je, aby sme sa v tých veciach trénovali aj to o tom tréningu a o tom opakovaní. Preto napríklad ja pre mňa osobne ten kurz výkladu snov je takovou veľkou prínosou, lebo ja sa vlastne trénujem vo výklade snov a niekedy sa pomýlim, niekedy spravím prešľap, ale to je súčasť toho, tej školy, to je súčasť toho tréningu, že my nevieme všetko hneď, ale potrebujeme sa v tom učiť. To je ten proces učenia sa a rastu. Že dostaneš nejaký dar, začneš sa v ňom učiť chodiť, tu a tam sa pomýliš, niekedy to robíš dobre, niekedy sa znova pomýliš, ale jednoducho tým trénovaním sa ten dar posúva v tebe a potom zrazu vieš lepšie vykladať sny, lebo si to trénoval alebo trénovala, potom zrazu vieš lepšie vnímať hlas Ducha Svätého v proroctvách, čiže je to o tom tréningu a ten tréning teda teraz dostávam cez ten kurz a veľmi vidím, že to má vplyv aj na nielen na vyklady snov, ale aj na rozlišovanie času. Keď sa pýtam pána, čo sa bude diať o mesiac v mojom živote a zrazu mi pán dáva rozlišovať čas a ja to lepšie vnímam, lebo to trénujem vlastne aj cez tie výklady snov. Takže preto potrebujeme sa učiť neustále, aj keď máme už Ducha Svätého, potrebujeme, lebo inak máme prístup k niečomu, čo nevyučívame, ak sa neučíme. Thank you all and yeah. You know, I remember there are principles in the spirit. Moc krát vám děkuji všem, ale já si pamatuju, že v duchu jsou principy. That we need to understand. Principy, kterým potřebujeme rozumět. When King David needed a field to sacrifice unto the Lord and that field belonged to another person. Například, když čteme o králi Davidovi, že král David chtěl obětovat a chtěl obětovat na poli, které patřilo někomu jinému člověku. And you know, he was king. A David byl král. He can just take the field, take the land. A David prostě mohl tomu člověku to pole sebrat, protože v té době byl králem. And what's more amazing is that the owner, you know, said, just take it. It's a gift to you and to our God. A co je v tom příběhu ještě mnohem úžasnější, že ten vlastník toho pole řekl králi Davidovi, vem si ho, protože já to pole chci věnovat jako dar Bohu. It's an amazing attitude of this, you know, man. You know, just take it, it's a gift, you know. Takže tenhle vlastník měl úžasný postoj, kdy řekl, ne králi, vem si to, je to můj dar Hospodinu. And David says, no way, I will pay you, and like, you know. Ale David řekl, ne, v žádném případě, já ti to zaplatím, já ti za něj zaplatím. I will not sacrifice something that didn't cost me something to the Lord. A řekl, já rozhodně nebudu Hospodinu obětovat něco, co mě nic nestálo. I can tell you this, that when I received the Holy Spirit, a já vám řeknu ze svého života, když jsem přijal Ducha Svatého, start having dreams like crazy. Začal jsem snít jak šílený. I was so hungry. A byl jsem tak hladový. And you know, I had no money. Neměl jsem peníze. But I had a credit card. Ale měl jsem kreditní kartu. And the first time in my life, I called some ministry in America, and I bought all the spiritual books and tapes they had. It was 22 years ago. Everything I can buy, and I paid. I remember. The most expensive thing I spent in my life was $270. I bought everything, and I overcame the American obnoxious
you know, pile of thing, you know. A já jsem byl ale tak hladový, že jsem zavolal do jedné americké společnosti, která prodávala video pásky a v té době před asi 20 lety a knihy ohledně proroctví, ohledně snu, a já jsem koupil úplně všechno, co tam na tohleto téma prodávali. Já do dneška si to pamatuju, Jeannie říká, že si to pamatuje taky, že to bylo přes $200, obrovská suma v té době, že skoupil úplně všechno, co na tohle téma měli, a že dokázal to i přes všechny ty americké reklamy a ty nesmyslné upoutávky, takže i to překonal a prostě to koupil. And I really think it's just like, it really pleased God's heart how I really wanted to grow. I didn't care if it's an American or Chinese or whatever. I bypassed the cover of the book, the cover of the package, to receive the blessing. A já si myslím, že se to takovýhle postoj skutečně Bohu líbí, že se to Bohu moc líbilo, že jsem vlastně svým hladem byl schopný překonat a překonal jsem, jak se říká, ten obal knihy přes všechny ty jejich americké upoutávky, a opravdu jsem koupil všechno, co bylo, protože jsem byl hladový a chtěl jsem se dozvědět to, co jsem potřeboval vědět. And you know, I just, it's my prayer for you is to receive God's blessings. I'm not just talking about us here and in general in your life. God wants to bless you. Takže to, co si pro vás přeju, je, abyste byli skutečně požehnaní, abyste získali absolutně všechno, co Bůh pro vás má. A teď nemluvím jenom o nás tady, co můžete přijmout od nás, ale všeobecně, cokoliv, co, abyste byli schopni přijmout všechno, co Bůh pro vás má. And not judge the book by its cover. A abyste nesoudili knihu podle jejího obalu. Some reason God likes to offend the mind to reveal the heart. Z nějakého důvodu to vypadá, že se Bohu líbí urážet mysl člověka, proto aby to srdce se ukázalo, aby se odhalilo. You know, so bless you guys and thank you everybody for this and we love you, and once again I apologize about bothering anybody. It was, you know, logistical mistake, but we'll figure it out. Yeah. Takže vám přeju boží požehnání a zdravím vás a ještě nebo loučíme se s váma a ještě jednou se omlouváme za cokoliv, co vás mohlo urazit z naší nedostateční logistický, za to, jakým způsobem jsme prostě vás informovali, a určitě to zlepšíme do budoucna.